Dnešní páteční trasu máme naplánovanou tak, abychom se odpoledne mohli zastavit na návštěvu. Vstáváme na budík a v 7 hodin vyrážíme. Kamery zapínám až v Konici, před průjezdem jedné velmi dobré motorkářské cesty. Než se na ní dostaneme, musíme si dát pozor na opravovaný úsek silnice, kde používají oblíbený posyp kamínky. Ještě se zbavíme pomalých nákladáků a můžeme si pořádně užívat prázdné cesty. Tady nezbývá, než zastavit a čekat. Za to nám dráhy aspoň nabízí zajímavý pohled na jejich novou údržbářskou techniku. Rozloučíme se a pokračujeme na Chronici, kam se dá přijet i z Jevíčka. Je to druhá velmi dobrá trasa z Konice na Moravskou Třebovou. Přímo před námi se ukrývá zřícenina hradu Cimburk nad městečkem Trnávka, kam se dostaneme přes Mezihoří. Tuto cestu jsme projížděli před 6 dny. Není důvod si to nezopakovat, je totiž perfektní. K našemu prvnímu bodu je lepší to vzít doprava, jenže potřebujeme kávu a tu najdeme v Moravské Třebové. Máčkl jsem se mezi auta, proto to troubení. Po silnění kofeinem se těšíme na pěkné místo, které je vzdálené jen 8 km. To netušíme, že se budeme muset prokličkovat kolonou na semaforu. Na nás už nic nezdrží. Opouštíme hlavní tah na Mohelnici a vnoříme se do ticha luk a hájů u Žipotína. Mám pocit, že jsme měli před chvíli odbočit doleva. Navigace nás přivedla na něčí dvůr. Snad jim to nebude vadit. Je ona. Kaple Panny Marie. Já jsem viděl odbočku Žipotín. Navigace dál. Ha ha ha!
Trochu jsme to tady probudili. Odteď přejdeme na tichý režim, ať si můžeme vychutnat klid zapadlého kouta. Já tak nadšená ladí, že z toho budu vás dnout. Musím přiznat, že toto místo dostalo i mne. Dost bylo rozjímání. Musím se soustředit na další cestu a doufám, že místní nejsou doma, abych i naspátek projel jejich dvorem bez protestů. Opět se vracíme na hlavní tah, na kterém se zdržíme jen 400 metrů, protože má v navigaci klikaté cesty. To je jedna z dobrých vlastností TomToma. Nutí nás poznávat cesty i cestičky, které bychom jinak úplně minuli. Za starým městem v Radišově míjíme kapli svatého Rocha a najíždíme na čerstvě opravenou cestu posetou drobnými kamínky. V Rychnově na Moravě mrkneme na kostel svatého Mikuláše a vydáme se do Anenské studánky. Přitom budeme několikrát křižovat železniční trať do České Třebové. Anenské studánce mě značka varuje, že vyjíždím do uzavřené ulice. Jako motorkář doufám, že se to dá nějak projet. Jenže uzavírka je dokonalá a nikde není žádná skulina na projetí. Nezbývá, než najít, kudy z toho ven. Tady není služba. Tady ani nechytnu. Tady na Havlíkov by se to mohlo dát oběd. No, to byla tady kousek nahoře odbočka. Helvíkov. Helvíkov, no. No, tak tam a to zkusíme. Tak. Řešení jsme společným úsilím našli. Vracet se budeme jen pár metrů. Najíždíme na hlavní cestu Svitavy Lanškrouh, na které se zdržíme jen krátce po první odbočku. Nacházíme se pod největším železničním uzlem v České republice. Ten je v České Třebové, kde máme další zajímavé místo na prohlídku.
protože mám pořád v navigaci klikaté cesty, vrháme se do křivolakých uliček města, které nás přes náměstí dovedou k cíli. U rotundy svaté Kateřiny s dřevěnou zvonicí a bývalým hřbitovem. Po odložení bund a úpravě rozsuchu jdeme zjistit, jestli místo stojí za návštěvu. Už na první pohled musím říci, že ano. Rotunda je jedinou dochovanou románskou stavbou ve východních Čechách. Po návštěvách svatostánku nás teď čekají i přírodní divy. Jen se napřed musíme vymotat z města. Ještě pár zatáček a jsme u místa, které jsme navštívili už dřív. Je to železniční estakáda u Dlouhé Třebové. Najíždíme na hlavní cestu do Hradce Králové. Až tam nejedeme, míříme do Sopotnice. Výjezd před námi je ten správný, jenže je zablokovaný. Rychlý pohled na navigaci ukazuje jinou možnost, kterou i hned využívám. Dneska nás zemědělci nemají rádi a blokují nám cestu. Nezbývá, než vjet co nejvíce na kraj a věřit, že v traktoru sedí zkušený řidič. Vše dobře dopadlo a budeme na místě. Když už nám tady dali zákaz vjezdu, využijeme to na krátké protažení stuhlých těl chůzí podél od divoké Orlice. Orlice teda moc divoká není. A teď jsme došli ke komusi na chalupu. Po drobné korekci trasy již míříme správně.
Právě tudy má téct vodopád Kamarád, jeden z dnešních bodů. A jak praví ironicky Eva, asi tu řádila klimatická změna. Zpátky do motooblečení a budeme směřovat na návštěvu. Cestou máme ještě jedno zajímavé místo. Najedeme na hlavní a zamíříme pod Orlické hory. Cestu na Žamberk doporučuji. Dá se po ní dobře svést. V příjemné jízdě se blížíme k Žamberku, kde nás vítá Tyršova rozhledna. A nepříjemný úkaz pátečního odpoledne, ucpaný průjezd městem. Pokusím se trochu urychlit přesun podél kolony až k místu se semaforem. Zvládli jsme to beze ztráty kytičky a vydáme se na Králíky. Nebo 30, je mu to jedno, hlavně, že mě dostal za to před dětí v koloně. A jsme u přehrady Pastviny, na kterou máme mnoho dobrých vzpomínek. Tento kraj jsme si zamilovali o dovolených s naším psem. Blížíme se k zatáčce v Matkově. Z ní se dá jet doleva na jednu z nejlepších mototras ve zdejším kraji. V Králíkách míjíme benzinku oblíbenou mezi motorkáři, kteří rádi brázdí zdejší cesty. Ale cena benzínu letos nepotěší. Blížíme se k Červené vodě, kde máme dnešní poslední zastávku. Tou je rozhledna Křížová hora. Jenže jak vidím tuto značku, je nám jasné, že dneska ji vynecháme. Tlačí nás čas. Po krátkém odpočinku zamíříme nejkratší cestou na zmíněnou návštěvu.